Kdysi dávno se vyprávělo, že v hlubinách moří žijí mořské pany, ale to už ostatně znáte z příběhu o tajském zázraku. Mořeplavci piráti se je nesčítněkrát snažili vypátrat. Nevědělo se vůbec, kde žijí. Ani výzkumy NASA to neuměli říct. Proslýchalo se, že mořské pany žijí v bajnemořské jeskyni, která byla celá modrá, ale cesta k ní byla náročná a mnoho mořeplavců a ježíšů při ní zahynulo. Tak už to totiž někdy je. No, mořská pana o té raději později. Do modré jeskyně se vydal jeden princ a vzal si sebou speciální klenoty, který chtěl dát jako zásnubní dar. Do modré jeskyně byla strmá cesta, celá temná, a princ hledal panu. Pořád ji nemohl najít. Bohužel při odchodu z jeskyně upustil svůj drahokam a kdo myslíte, že ho našel? Bez svatby. No, i ty můžeš znát tajemství mořských panen a úplné omlazení. Sadu najdeš na rituályomlazení.cz.